Na Masarykově základní škole v Klášterci nad Orlicí začali experimentovat s multimediální výchovou během výuky českého jazyka. Toto je základní škola jako každá jiná. Děti se tu učí matematiku, zeměpis a také češtinu. A právě v rámci posledních několika hodin českého jazyka začali experimentovat s multimediální výchovou. Tak my v rámci češtiny probíráme téma zprávy a protože moji žáci napsali hezké zprávy, tak jsme se rozhodli je natočit a myslím, že se jim to podařilo. A dětem se hra na kameramany a reportéry velice líbí. Tak mě se na této formě líbí, že aspoň si zkusíme něco do budoucnosti, kdyby jsme někdo chtěli být ve zprávách. Tak mě se nejvíc líbí, že zkoušíme i s kamerou a s mikrofonem a že nemusíme pořád jenom sedět v lavicích a učit se něco. Největší problém mě dělalo to, že jsem stál před kamerou a byl jsem nervózní. A jaká témata děti zpracovaly do svého zpravodajství? Vzhledem k tomu, co se dneska děje, tak hodně jsme tam měli téma uprchlíci. Docela mě překvapilo ze začátku, že tam byly samé přepadení a vraždy, takže jsem se snažila, aby pak věnovali tu pozornost tomu, aby to bylo co nejvíce pozitivní, takže tam máme i o zvířátkách. Dnes 27.11. v Pastunách se rozjel traktor a řidič ho nemohl zastavit. Když se na farmě u Pardubic narodila dvě hříbata koně Převalského. Vedle zpráv a reportáží chtějí žáci školy natočit i videoklipy. Pro zprávičky Martin Cemek, Klášterec nad Orlicí.